Hlavní město podobně jako většinu území Česka zasáhly třeskuté mrazy. Jedním z příjemnějších důsledků této okolnosti jsou vzniklá přírodní kluziště. Lidé, kteří si na zamrzlé rybníky přichází zabruslit, by ale měli dbát zvýšené opatrnosti, a to kvůli nebezpečí prolomení ledu. Sice už řadu dní mrzne až praští, ale tloušťka ledu není všude na celé nádrži stejná. Dochází k tomu, že v místech nátoku do nádrží a otoku z nádrží nebo v místech, kudy prochází hlavní proudnice, není dostatečná tloušťka ledu a může zde dojít prolomení lidí do ledu. Pravidelné měření některých ledových ploch provádí Lesy hlavního města Prahy. Namátkovou kontrolu pak městská policie. V Praze strážníci pořičního útvaru provádějí namátkové kontroly u vybraných vodních ploch, u kterých vědí, že se zde veřejnost schází a sportuje a měří zde tloušťku ledu. Organizace Lesy hlavního města Prahy provádí měření tloušťky ledu jednou týdně na vybraných vodních dílech, jako je vodní dílo Jiviny, vodní dílo Čbán, vodní dílo Hostivář a rybník Šeberák. Tloušťka ledu byla od 12 do 14 cm. Minimální bezpečná tloušťka ledu je ale až od 18 cm. Pokud je míra nižší, neměli by lidé na led vůbec vstupovat. Je to z toho důvodu, že při těch 18 už tam může být nějaké společenské bruslení. Ale jde o to, že stále platí zásada ta, že ty lidi se musí koukat, jak ten led vypadá, jestli tam je skutečně tato tloušťka, protože na nátoku a na odtoku z nádrží může být ten tloušťka ledu proměná a může tam být i třeba jenom 4 cm. Lesy hlavního města Prahy i městská policie ale provádí kontroly pouze pro vlastní účely. Vstup na led je tedy v každém případě na vlastní nebezpečí. Kristýna Svobodová, Televize Praha.